jedeme nahoru, už jdeme furt to dále, pokračujeme. 13. patro, stage. Tak 14. No jo, je tady otevřeno. Tak, ne, tak zkusíme vejš. Se pověsím na špici. Jo, to už vyjdem trochu schody a furt 13. A s tím můžeme pak vejíš. Tak se... No teda ale... Romantika. Romantika zrcadlová tady. Mojí... No tak to bylo i tenkrát, že jo? LCDčka, že jo? Tak ještě ale bude... Zase stejný. Budeme asi zase, budeme vejš. To bude třeba jiný. Ani nevím, kde jsme byli. Vypadá to, že jsme na vrcholu. A ještě nejsme na vrcholu. Jsme někde nahoře. A jenom kolik, to se rozvíme někdy. Hangzhou. Městečko. A tady někde jsme ubytovaný. Je, tamhle jsme byli. Tamhle jsme bydleli. 11 dní. 11 dní. Tamhle na to jsme koukali.